všechny dobrý večer. Já vás vítám v pořadu Zeptej se osudu. Venku je sice noc, ale u nás právě začíná to pravé svítání v pořadu Zeptej se osudu. A protože dneska budeme pokračovat, samozřejmě výklady karet, budeme se zabývat taktéž věšením z čísel. Já mám pro vás takový malý bonus pro ostatní, kteří náhodou teď přišli k televizním obrazovkám po delší době, případně právě teď poprvé. Mám takový malý bonus, pokud někdo se dovolá do studia a řekne mi své datum narození. Dobré by bylo, kdyby řekl i hodinu a minutu, samozřejmě jméno a příjmení nějaké té dotyčné osoby, na kterou se ptá nebo která ho zajímá. Může to být právě ten člověk, který tento dotaz zadává, nebo to může být úplně někdo jiný. Prostě jednoduše dotaz může být směřovaný na kohokoliv a právě z těchto informací, které mi zadáte, z data narození, z hodiny a minuty narození a samozřejmě i z jména a příjmení, čili celého jména toho dotyčného, tak můžu udělat do příště, čili do zítra, takový malý rozbor a vy si to vyslechnete vlastně příště. To znamená zítra. Dneska mám takový právě rozbor tady připravený. Dnešní téma zároveň tady bude andělský svět, andělské světlo, andělské léčení. Já v tom budu dále pokračovat. Já si myslím, že toto téma je nejen široké, obsáhlé, ale možná pro některé aspoň z vás určitě zajímavé. Já si myslím, že nebude tak od věci připomenout některé ty záležitosti, které jsem možná říkal už včera a budu pokračovat v návaznosti na tom, jak jsem včera začal a zároveň budu chtít změnit trošku pohled na tento svět, aspoň u těch některých skeptiků, kteří si myslí, že tento svět neexistuje. Pokud se mi to podaří, budu rád. Pěkný dobrý večer. Je tady telefonát. Haló? Haló? Dobrý večer. Jaký máte dotaz? Haló? Ano, haló, jste ve studiu. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady je divačka Alena. Ano. Narodila jsem se 7.11. Ano. 1948. Ano. V 10.45. Ano. A mám problém. Od začátku letošního roku mám patrně údajně poškozené vazivo v noze ve čísle. Prakticky 3/4 roku žiju v bolestech. Prochodila jsem několik procedur rehabilitačních, ve kterých i teď současně pokračuju, ale výsledek jako nic moc. Můžete mi říct, jestli to někdy skončí nebo nějakou radu, protože je to onemocnění velmi bolestivé. A já jako pacient s transplantovanou ledvinou nesmím všechny léky užívat. Dobře, takže děkuji. Už mi to moc trápí, trvá to 3/4 roku. Dobře, takže děkuji za dotaz. Taky se mějte pěkně, nashledanou, takže já zopakuji dotaz. Paní Alena má problémy nějaké zdravotní s vazivem na noze, je to pro ní bolestivé, ptá se, jestli tady tato záležitost, jestli se nějakým způsobem u ní uklidní, podívám se na to. Tak, vezmu do ruky karty. No, zatím víte co, paní Aleno, jsou tady i informace, které mi ukazují runy takové všelijaké. Myslím si, že nebylo by úplně zatím pro vás vhodné, abyste jakkoliv se uspíšila v nějakém tom možná negativním myšlení, jak to dopadne. Spíše bych to viděl neutrálně a snažil bych se na vašem místě vyhledat tu správnou pomoc, jelikož tady opravdu existuje tady tato pomoc. A myslím si, že i v kartách je vidět, že by bylo dobré, kdybyste dopátrala se pravdy, jak to vlastně s tou nohou je a jak to vlastně vypadá opravdu s tím problémem, odkud ten problém vychází. Tak by bylo velmi dobré, abyste vyhledala pomoc. Já se na to podívám.
Já vidím tady opravdu léčitele, vidím tady muže léčitele, který by vám mohl v tomto pomoct. Dobré by bylo, kdybyste zkusila i bylinnou léčbu, bylinné obklady. Nechci zasahovat do léčení kohokoliv, kdo vám bude přisouzen. Rozhodně tady taková šance je. Nakonec tady v andělském povídání mluvím o uzdravení, o tom, že i modlitby mají velmi příznivý účinek v podstatě na uzdravení nejen nás, ale i našich blízkých, tak by bylo dobré, kdybyste takovou modlitbu použila například vlastní nebo modlitbu z nějaké knížky, já už nevím. Rozhodně zkuste to, nebudete daleko od toho, aby ta pomoc byla někde blíž, než si myslíte. Já si myslím, že stačí někdy požádat o pomoc a nějaká ta informace přijde velmi brzy a zároveň přijde i ten člověk, kterého tak například toužebně očekáváte nebo toužíte, aby vám pomohl právě v této oblasti. Jinak si myslím, že právě tím příštím rokem 2008, můžete začít právě v této období trochu jinak a bylo by dobré, kdybyste se nespoléhala na toto všechno, co bylo doteď, ale našla nějakou novou cestu a nový způsob k uzdravení. Tak to je paní milá Aleno k vám. Přeji vám hodně úspěchu, hodně sil, aby tomu tak bylo. Já dneska jsem slíbil, respektive včera jsem slíbil, ale slib dodržím právě teď. Dneska v pořadu Zeptej se osudu na Primě, a to v případě, kdy jsem sliboval pro paní nebo slečnu Lenku Strnadovou, narozenou 12.5.1987, takový menší rozbor. Já si myslím, že tento rozbor sice je tady delší, já se budu snažit to tak nějak v krátkosti pomalu objasnit. Určitě se k tomu můžu i vrátit po nějakém telefonátu. Telefonáty jsou tady nejdůležitější pro vaši radu, pomoc pro vás, kteří potřebujete se rozhodnout v jakékoliv oblasti. Nechávám už rozhodnutí na vás. Taktéž volbu, zda zavoláte, nezavoláte, rozhodně, ale telefonní linka, aspoň jak je teď slyšet, je v tichu. Takže je to na vás. Ale máme tady telefonát, má přednost. Dobrý večer. Dobrý večer. Můžete mluvit? Já jsem se seznámila před 3 týdny s mužem. A protože jsem už delší dobu sama, tak bych potřebovala vědět, jestli má toto seznámení možnost dojít k nějakému vztahu. Dobře. Potřebujete ještě nějaké bližší údaje? Můžete datum narození. Moje. 29.4.62. Dobře, to mi stačí. Děkuji vám pěkně. Mějte se pěkně, nasedanou. To mi úplně stačí. Tady. Určitě, víte co, já vám, milá paní, rozhodně tady tento vztah doporučuji zažít, je tady dobré období, ale hlavně karty mi ukazují to nejdůležitější a je tady vidět, že může to být počínající vztah, jste v dobrém období, rozhodně tomuto vztahu vám žehnám, neboli doporučuji, abyste ho zkusila, takže hodně štěstí, nebojte se. Já budu pokračovat v rozboru, který jsem slíbil, doufám, že dotyčná slečna poslouchá, nebo aspoň její maminka, která o to žádala. Tady tato slečna Lenka má životní osudové číslo 6, vládnoucí planetou. V jejím případě je planeta Venuše, způsob vyjadřování, kterým vlastně se projevuje na venek, je většinou smyslnost, erotičnost, možná jistá diplomacie. Rozhodně vládnoucím prvkem je prvek Země. Ten dává takovou praktičnost a zodpovědnost pro tuto slečnu. Rozhodně její ego se snaží o rozvoj nesobeckosti. Možná by bylo dobré, kdyby právě funkce tohoto ega byla spíše v službě jiným.
takové základní hlavní principy její života, které budou jí provázet, určitě bude krása, harmonie, láska, rodina, domov, odpovědná za svou rodinu, společenství, za své blízké. Takové základní znaky této slečny a její osobnosti, určitě je nezbytná rovnová harmonie doma a na pracovišti. Za druhé má určitě smysl pro krásu, pro umění. To je takový zajímavý aspekt tady v této numerologické mřížce. Myslím si, že má úzký i vztah k přírodě, takže by měla opravdu být ve styku s přírodou a rozhodně je tam potřeba služby ostatním. Tato dívenka často přemýšlí, co je dobré, co je špatné. Velmi blízké jejímu srdci je otázka zdraví. Možná, že se bude zajímat nejen o správný životní styl, ale rovněž taktéž o nějaké to správné stravování, o správný způsob vyjádření se pohybem. Určitě bude jí to jenom ku prospěchu. Rozhodně má optimističtější pohled na život. Hlavní životní úkol a program u této slečny je vytvářet harmonické vztahy. Rozhodně potřebuje druhou osobu jako protiváhu a myslím si, že má velmi úzký vztah celkově nejen k umění, ale estetice. Možná, když byla malá ve školních lavicích, se projevily jako zdatná malířka nebo kreslířka, nebo prostě ráda zpívala, ráda psala. Je to úplně jedno, rozhodně ten skryté nadání nebo skryté vlohy určitě tam jsou. Pokud je tam narušená láska k čemukoliv, například i k činnosti, kterou má tato slečna ráda, ztrácí pak sebedůvěru, takže velmi je dobré ponechat jí svobodu právě v této činnosti, v této tvořivé činnosti. Dle rozložení čísel, myslím si, že má dobré vyjadřování citů, pocitů, je citlivá, intuitivní, vnitřně neklidná, ráda tvoří, z toho pramení její možná někdy nespokojenost a tvrdohlavost, kterou projevuje právě navenek. Myslím si, že může hodně dokázat, je tady opravdu silná láska k domu, to je velmi pro ní podstatné. Protože tento celý rozbor je z numerologického hlediska a pokud vy i ostatní v příštích zadáních zadáte i hodinu a minutu, můžeme tam dát astrologické hledisko. To může být opět zajímavé. Negativní rysy u této dívky jsou možná častější deprese, protože je neráda sama, neumí se vždycky tak vyrovnat se svými problémy. Nakonec je jí přibližně asi těch 20 let a vše si musí vyzkoušet na vlastní kůži. Tak to samozřejmě nikdy přináší ty potřebná rizika, ale tak to prostě je. Co si nevyzkoušíme na vlastní kůži, to prostě nemůžeme zhodnotit nebo říct, jak nám vyhovuje. Doporučení. Já bych doporučil, aby tato dívka se pohybovala, aby se věnovala nějakému sportu, fyzické činnosti, ať se nebojí v životě překážek a poučí se z neúspěchu. Určitě by se měla v životě dobře zacházet s financemi, to je na jednu stranu velmi důležité, i když je v bíku, přesto bych to takhle potvrdil. Rozhodně ještě bych řekl, že osudem má dáno mírné léčitelské schopnosti, smysl pro spravedlnost a fér jednání. Protože ty ostatní věci budu říkat až po nějakém telefonátu, tak si teď počkáme na telefonát nějaký nebo na nějaké telefonáty, třeba 2, 3. Rozhodně pro vás je tady telefonní linka možná otevřená právě teď. Určitě je hodně lidí, kteří se snaží dovolat. Já si myslím, že andělské téma, ve kterém chci pokračovat a ve kterém pokračuji teď už několikátý den. Máme tady telefonát. Pěkný dobrý večer. No, dobrý večer. Tady Marie. Ano. A bude to dotaz na syna Miroslava, narozeného 18.12.88. A po 3 letech se rozešel se svou dívkou a chtěli bychom vědět, jestli se ještě dají dohromady nebo ne. Dobře. Děkuji vám pěkně za dotaz. Příjemný dotaz. Ještě jednou zopakuji pro diváky. Je tady dotaz paní Marie, která se ptá na syna
a pan Miroslav, aspoň tak ho nazvala, má nějaký problém s láskou, chodil s dívkou 3 roky, rozešli se, ptá se, jestli tento vztah je dobré, nebo jestli se vůbec zpátky vrátí, jestli se obnoví. Víte co, milá paní Marie, váš syn by měl jít dále. Já si myslím, že v tomto případě platí pravidlo, že to, co se rozbilo, už se dokopy úplně nedá. Spíše bych řekl, že ať si nechá hezké vzpomínky, jak to říkávají někdy starší zkušení zralí lidé. Myslím si, že tento vztah, pokud se obnoví a tady šance sice je, tak opět zase se rozpadne. Vidím tam změnu a ponejvíce to bude ze strany právě vašeho syna. To si myslím já. Takže sice tento vztah nebude mít právě pravděpodobnost na úspěch a to karty rozhodně potvrdily a naznačily, ale já se ještě podívám do data narození. A syn určitě má dveře otevřené pro nové věci, rozhodně pozná ještě spoustu nových kamarádů, kamarádek. Je tady i vidět, že ho čeká láska trošku později, vidím to ještě za nějaký rok, ale rozhodně tady je a je tady vztah, který by měl naplnit jeho srdce trošku jinak a možná i ve větší podobě, než tomu bylo teď nyní. Rozhodně ale pokud tento vztah skončil neboli by chtěl pan Miroslav, aby se obnovil, tak si myslím, že by bylo dobré se nevracet už do minulosti vůbec. Nakonec je tady i v datu narození vidět, že tyto záležitosti se stejně uzavřou. Takže to je má odpověď. Já vám přeji aspoň teda vašemu synovi nejen takovou novou pozitivní cestu, kterou teď nastoupí po tomto rozchodu, ale pokud nebude smutný a ponechá si v srdci místo i pro někoho jiného, zjistí, že pro jedno kvíti slunce nesvítí. A ono je to opravdu ale pravda. Takže jak se mu bude dařit, rozhodně i v lásce bude záležet jenom a jenom na něm. Takže přeji mu nejen štěstí, ale přeji mu taky, aby se mu zadařilo. Já budu pokračovat teda v tom rozboru, protože já si myslím, že ještě kousek tady něčeho mám. Já si myslím, že smysl pro tuto dívenku v životě je určitě, aby měla radost ze života, aby budovala hmotné zajištění, předávala nějaké vědomosti, bylo by vhodné pro ní i povolání, ve kterém neboli nějaká práce, ve kterém by mohla předávat vědomosti jiným. Negativní stránka její osobnosti může být taková vyčítavost, přílišná kritičnost, k druhým roztěkanost, nervozita, pokud nestíhá, co slíbí. Někdy menší schopnosti diplomacie, možná, že někdy je jak trochu hurikán a pak toho může litovat. Budoucnost vidím více štěstí v životě, protože je narozena i 12. Vidím tady docela slušný úspěch. Možná, že nebude tak ráda cestovat, ale rozhodně bude ráda poznávat lidi. Já si myslím, že má tady dost silný rovin, má tady rovinu myšlení. Velmi dobré by bylo, kdyby v životě studovala rovinu energie. Je plná nejen nabitá energii, ale bylo by dobré, kdyby tuto energii užila někde ve sportu, nějaké fyzické činnosti, je tady empatie a rozhodně by bylo dobré, kdyby odhodlání, rovinu odhodlání a pochopení taktéž s plnou vervou využila. Jsou tady sudičky a tyto sudičky nadělily celkem bohaté danosti, tak proč toho nevyužít? Ještě dokončím poslední pár vět. Já si myslím, že by bylo dobrý v první etapě život
života se zajímala o kariéru, to znamená do 30 let, a získala nějaké cíle. Pak vidím tady karmické nějaké záležitosti, taktéž přibližně do 30 dala do pořádku pracovní a finanční život. Osudovou vízu je tady nalézt rovnováhu mezi svými potřebami a potřebami jiných. Možná, že bude se o někoho starat právě do těch 33-34 let. No a povolání vhodná architekta, sochařka, herečka, novinářka, redaktorka, jednoduše cokoliv, cokoliv by si přála, co souvisí s estetičným stvořením. Co se týče jména, velmi doporučoval bych, aby změnila jméno. Já se dívám na rozbor, tento rozbor není úplně pozitivní, tak si myslím, že problém bude ve jméně poradit se s fundovaným numerologem, jaké jméno zvolit, aby to bylo v harmonii s příjmením a souřadnice, celé jména byla v pořádku. Protože ve jménu je karmická zatíženost, to chci ještě říci nakonec, pak to může vytvářet nějaké nehody, rizika nebo problémy v lásce. Rozhodně tarotová karta je tady milenci, může někdy tato dívka mít časté nebo nutné volby, častá nutnost volby právě v oblasti partnerství. Vztahy můžou být někdy složité. Takže já si myslím, že tato dívka má celkem dost toho na práci v životě, rozhodně ale bude mít štěstí a bude se snažit. Pěkný dobrý večer. Haló? No, dobrý večer. Ano, můžete zadat dotaz. Ano, dotaz. Dobrý večer. Ano, dobrý tady večer. Jana. Jaký je váš dotaz? No, já bych se chtěla zeptat na přítele, ano. Jestli se vrátí nebo nevrátí. No, bych se chtěla... Ano. Zeptat. Jestli se přítel vrátí nebo nevrátí k vám znovu, ten vztah se asi dobře odešel ze vztahu a jestli se vrátí nebo nevrátí. Ano. Dobře, děkuji vám, paní Jano, za telefonát, mějte se krásně. Tak zkusím. Paní Jana měla dotaz, jestli se přítel vrátí nebo nevrátí. Já se zkusím na to podívat, vezmu do rukou runy. No, já si myslím, že vyřeší se určitá záležitost, která s tímto odchodem vašeho přítele nebo partnera souvisela. Myslím si taktéž, že to řešení už je na cestě. Bude dobré, když určitě s ním si vykomunikujete nějakou záležitost, která s jeho odchodem souvisela. A protože vidím v tarotu, že tento vztah, který byl v budoucnu, opět by se rozpadl, tak bych vám ani nedoporučoval, abyste v tento vztah doufala, že se znovu obnoví, tak jak například byl v minulosti. Rozhodně bych vám doporučil, abyste se do budoucna myšlenkově nebo aspoň v srdci soustředila nebo přála si něco nebo někoho jiného v jiné podobě. To si myslím já. Taroty i karty mi to potvrdily. Rozhodně tady, paní Jano, s tím svět nekončí. Myslím si, že by bylo dobré, kdybyste opět načerpala novou sílu pro něco, co bude mít v životě možná novou šťávu, novou perspektivu. A tady tento vztah si s bývalým přítelem nebo s tím přítelem, který od vás odešel, vyjasnila. To by bylo ale určitě vhodné. Takže setkání se nebránit, ale neočekávat nic víc. Tak to byl čtvrtý telefonát. Já si myslím, že další telefonáty budou ještě pestré, budou hodně, otázky jsou všelijaké, nakonec záleží na vás, jakou otázku si vyberete. Myslím si, že způsob, jakým podáte otázku, je taktéž velmi důležitý, takže velmi důkladně zadat nejen datum narození, ale zároveň všechny potřebné náležitosti, které potřebujete k této otázce vědět. Spíše dávat otázky konkrétní,
nedávat otázky, které se týkají nějakého všeobecného výkladu do budoucna. Tady není na to ani čas, ani prostor, ani určen tento pořad tomu. Není rozhodně, ale blíží se půlka pořadu Zeptej se osudu. Světlo tady svítí, svítí tady andělské světlo, i když jsme nestačili o něm dneska mluvit, ale rozhodně tady to světelko aspoň nějakým tím pozitivním přístupem rád přenesu na vás nebo my všichni tady ve studiu. Takže půlka přibližně je za námi, telefonní linka je volná, já se teda vrátím k včerejšímu tématu, k andělskému tématu, a to je právě, jak nám andělé, naši ochránci nad námi pomáhají a co by si možná přáli, anebo co my si přejeme, ale prostě bojíme se požádat ty správné naše pomocníky a průvodce o to, co v životě potřebujeme. Rozhodně pozitivní přístup, otevřené srdce a otevřená duše opravdu nejen přiláká, ale přivábí ty správné naše pomocníky a rozhodně budou nám určitě ku prospěchu. Tak jak se to týká i našeho životního stylu, například v tom, když používáme nějaké ty čistící nebo kosmetické přípravky, prostředky, je dobré, aby jsme si vybírali ty, které nepoškozují přírodu. Já vím, nejde to vždycky a vím, že ne každý má k tomu například vhodné vždycky prostředky, ale dá se určitě časem něco vymyslet, pokud to není momentálně možné, a jakým způsobem ušetřit ty všechny negativa, které se dostávají z těch špatných, bych řekl, neboli špatných, jednoduše těch chemických, syntetických látek, které přírodě škodí, a my můžeme přece přírodě pomoci i naším přístupem ve výběru toho, co budeme používat v našich domácnostech. Určitě bych nevolil nějaké prostředky nebo přípravky, které obsahují síran sodný, bělidla nebo kokamide, DEA, případně jiné látky, jako je propylenglykol, a tak dále. Jsou to prostě látky, které nevyhovují ani nám, nebo nevyhovují ani našemu tělu a nejsou přínosné ani pro ten ekologický přístup k našemu životu. Rozhodně je dobré si vybrat a určit v tom životě tu prioritu, co vlastně chceme. Na tom to záleží. Nic víc není potřeba. Pokud takhle přemýšlíme, zvyšujeme si tím vibrace vlastní. A samozřejmě roste naše intuice. Ta naše intuice je přece velmi důležitá, takže čím výš se zjemňují naše vibrace, tím víc roste naše intuice. A to je právě tím základním kamenem, kde se máme dostat. Pokud tomu bude naopak, tak rozhodně se nedostaneme výš a náš život nebo naše inkarnace proběhne v jakési relativní stále hladině, která se neposune nijak jinak, a myslím si, že takový život nebo takový inkarnační stupeň může být zmařený zbytečně. S tím souvisí i délka našeho života. Já si myslím, že každý v tom před životem, to znamená v té době, kdy si volíme, jaký budeme mít dlouhý život na tom druhém světě, jak se říká, tak je velmi důležité, jak vlastně si ta duše takový program délky života vytvoří. Někdo chce pobýt na planetě nebo ve fyzickém těle déle, kvůli milovaným, kvůli svým blízkým, kvůli tomu, že miluje svou rodinu, potřebuje si něco vyřešit. Někdo zase nechce a určí si kratší životní cestu neboli jeho délku. Rozhodně, ať je to první varianta nebo druhá, obě mají stejný smysl a není nic lepšího ani horšího. Já se někdy ptám lidí, jak dlouho si přejí žít, a je zajímavé, že někteří tvrdí, že chtějí dlouho žít, někteří občas se stane, že řeknou, že netrvají nebo nelpí na délce svého života. Já si myslím, že
pro obě strany je pozitivní určitě to, aby naplnili své záměry, aby naplnili svůj osud, ať je to už v jakékoliv podobě, nejlépe samozřejmě v pomoci a službě jiným. Mnozí, kteří zjemňují své vibrace a kteří se dostávají na vyšší duchovní úroveň, tak samozřejmě mívají pocit nebo začínají mít vnitřní, hlubší pocit, aby pomáhali ostatním. A pak se ptají například i těch andělských pomocníků, jakým způsobem najít povolání, práci nebo nějakou činnost, která by je dovedla k tomu, aby pomáhali. Ale možná tady pomůže i nám i telefonát. Pěkný dobrý večer. Dobrý večer. Ano. Chtěla jsem se 24.64. Ano. Chtěla jsem se zeptat, dostala jsem se do finančních problémů a mám takový dotaz, jestli si to někdy do budoucna prolomí a bude líp. Dobře, děkuji vám velmi pěkně za dotaz. Děkuji vám taky, mějte se pěkně, nashledanou. Já ještě zopakuji jednou dotaz. To milá divačka s příjemným hlasem podotkla a měla dotaz, že má nějaké finanční problémy. Ptá se, jestli se to problém prolomí, jestli se to zlepší. Ale protože už jsme po půlce v pořadu, telefonní linka je opět volná, můžete volat. Já se teda podívám. Já si myslím, milá paní divačko, že k tomu máte opravdu dobré šance. Velmi dobré by bylo, kdybyste tyto záležitosti, které s tím souvisely v minulosti, jednoduše ukončila, hodila za hlavu, zapomněla na ně a začala úplně jinak a nově. To by bylo úplně ideální. Jak to už musíte intuitivně vycítit vy sama. Ale protože máme tady karty, taky skvělé pomocníky, tak si zkusme poradit. Víte co, milá divačko, máte tady na straně v podstatě taky dva pomocníky, dá se takhle říct. Jednoho takového toho duchovního, to je zajímavá odpověď, kterou jste asi nečekala, a zároveň druhého, to je takového, kterého máte fyzicky, který je vedle vás, ten vám určitě může pomoct, protože jsou karty celkem příznivé. Pozor ale na vaše takové ty myšlenky, které vás svádějí k starému něčemu, k něčemu, co ve vás automaticky přetrvává a nejste možná zatím v tom uvědomění, abyste dokázala to změnit, tak moje právě mluva teď k vám by měla procházet tak, abyste si jisté věci možná vzala více k srdci a změnila. Protože opravdu vidím v kartách, že sice nebudete zářit bohatstvím a nečekají vás nějaké finanční velké obraty, ale je tady vidět, že se situace uklidní a nemusíte se vůbec bát. Nakonec i z data narození je tomu tak. Takže nebát se, jsou tady nové počátky, máte tady na straně dva přítele, jeden skutečný, ten pozemský, ten z masa a krve, a ten druhý, to je ten duchovní, který vám pomůže, když budete potřebovat. Jestli je to někdo z vašich blízkých, který je už na onom světě, anebo je to někdo nebo něco jiného, je úplně jedno, rozhodně takový přítel vedle vás je a bude. My si povídáme o tom andělském světě, o tom andělském světě, který můžeme v životě mít nejen blízko, ale ke kterému se můžeme dostat tak blízko, že budeme vlastně s našimi pomocníky kdykoliv spolupracovat, když budeme potřebovat nejen pomoc, radu, ale kdy se budeme radovat ze štěstí svého nebo štěstí jiného. Délka života samozřejmě závisí taky od našeho úkolu. Ale v případě, když nám je dáno karmicky nějaká zásadní událost, která nám tento život na tomto světě ukončí, tak to je výjimka.
To je prostě dané a nelze zřejmě to změnit. Ale každý si může z nás posunout ten věk, buď blíže k tomu číslu, kdyby chtěl dříve odejít z tohoto světa nebo dále. Já si myslím, že je to na svobodné vůli každého z nás. Nakonec v kurzu zázraku se říká, nikdo nezemře bez svého svolení. To je velmi důležitá odpověď pro všechny. Takže pokud si myslíte, že byste na tomto světě chtěli být déle a nebudete mít žádnou fobii ze smrti, například i ze smrti někoho jiného, ale jednoduše budete se díky tomu právě snažit. Možná, že se tady snaží i nový divák. Dobrý večer. Dobrý večer. Ano, můžete položit dotaz. Teď se budu ptát na vás, jestli mohl. Tak vašemu dotazu nerozumím, prosím, zřetelně mluvte. Bavíte se o tom, jak dlouho je každému ten čas na zemi. A váš dotaz, vaše otázka? Já vím, jak... Aha, takže vidím, že divák v podstatě se asi zamyslel nad touto otázkou, o které jsem mluvil, jaký čas je každému daný, tak jsem to aspoň pochopil. myslím si, že by bylo dobré, aby tím ten divák zamyslel především sám, co je mu určené. Nakonec může požádat toho správného svého anděla, ať mu to řekne. Není jiné řešení, než si sednout, zavřít oči, nadechnout se a opravdu slyšet informaci. Můžete ji slyšet, můžete ji vidět v podobě čísla, můžete něco si představit a rozhodně tato informace k vám přijde. Ale pozor, můžou někdy přijít informace i za sebou dvě, můžete vidět dvě, tři čísla. To znamená, pak to druhé a třetí číslo může být to další období, kterým si ten život můžete prodloužit. Takže ať je to tak, nebo tak, délka života záleží opravdu nejen na osudu, ale nás samotných. Jelikož telefonní číslo je 970 90 17, opravdu opět volné, aspoň si to myslím, telefonní linka zatím je tichá, nikdo nezvoní, tak já budu pokračovat v našem tématu. Rozhodně bych připomenul divákům. A dobrý večer, halo. Halo, dobrý večer. Dobrý večer, Veronika. Narodila jsem se 12. Slyšíme se? Ano. Narodila jste se 12. 12.3.1986. Ano. Ve 4 hodiny a 55 minut ráno. Ještě jednou, v kolik, já vás neslyším. 4 hodiny 55 minut. Ano, 4.55, ano. A ráda bych se zeptala, jsem teda v 5. měsíci těhotenství. Ano. Miminko se měla teda narodit uprostřed ledna, tak bych se chtěla zeptat na jeho zdraví a na možnost, že se ke mně vrátí jeho opravdový otec. Dobře, zkusím to. Děkuji vám za dotaz. Takže. Tak, všechny iniciály, které potřebují informace, mám zapsané, já to zopakuji. Volala, myslím, paní Lenka, já teď nevím, neslyšel jsem úplně přesně její jméno. Rozhodně se ptala na důležitou věc. Čeká miminko, je v 5. měsíci těhotenství, ptá se, jestli bude zdravé děťátko, jestli se zdravé narodí a zároveň, jestli se vrátí k ní její bývalý partner, respektive otec, který je vlastně otcem tohoto dítěte. Tak se na to podíváme. Se nejdříve podívám na to zdravíčko děťátka.
No, je tady upozornění, nevím proč, myslím si, milá paní divačko, asi proto jste se ptala, bylo by dobré, kdybyste se hlídala a kdybyste veškeré věci, které by nebyly ku prospěchu vám nebo děťátku během těhotenství, tak abyste jednoduše odstranila. To je jedna moje připomínka. Druhá připomínka, že děťátko, které se narodí, sice vidím nějaké počáteční problémy při jeho narození, no ale později tady vidím, i když překážky, že by se postupně nějaké záležitosti z jeho zdraví měly vyřešit. Tak se nebojte, hlavně mějte pozitivní přístup, představujte si své dítě zdravé. Myslím si, že jakékoliv informace, které straší vás nebo odstrašují vás z něčeho takového, co by vás nějakým způsobem nepříznivě ovlivnilo, by bylo dobré, kdybyste teď opravdu nechala za sebou a neposlouchala takové ty rady, nebo co by mohlo všechno se stát, co by mohlo se stát během těhotenství, případně po porodu. Dobré by bylo, kdybyste viděla světlo, lásku v sobě a bude to dobrý. Tak, protože máme čtvrt hodinku, tak si pospěšte, já ještě odpovím na dotaz, zda se vrátí jeho otec. Tak, otec se opravdu k vám vrátí, to je zajímavé, jeho teda děťátka, je to zajímavé, ale vidím tam, že budete mít i jiného partnera a vidím tam lásku člověka úplně jiného. Já se ještě podívám tady do data narození. Je to pravda, já si myslím do začátku příštího roku, taktéž i numerologie mi to potvrzuje, není problém se dát dokopy s někým, jste s požehnáním Venuše v dobrém období a rozhodně člověk, který k vám patří aspoň na nějaký čas, tak za chvilku vám zaklepe na dveře. Takže se nebojte. Čas pomalu přibývá, já si myslím aspoň neboli ubývá v pořadu Zeptej se osudu. Některá k tomu nejsou rád, protože mě to s váma určitě baví. Hlavně mě baví pomáhat, předává vám nějaké nové informace, nové poznatky. Rozhodně pro ty, kteří si myslí, že by chtěli se dozvědět dále, mám pozitivní zprávu, protože budu pokračovat právě v tom, kde jsme přestali. Mluvil jsem o délce života. V podstatě další takové důležité věci, které s ním souvisí, tak určitě jsou modlitby. Já už jsem o nich říkal tady. Říkal jsem taktéž modlitby za uzdravení dítěte, za někoho blízkého. Rozhodně za vylečení nějaké závislosti, případně když někdo má problémy s váhou, cokoliv, všechny tyto takové pomocné texty pomáhají k tomu, abyste se opět pozitivně naprogramovali a přilákali to štěstí nebo to, co vám schází, nebo to, co potřebujete. Rozhodně takoví andělští pomocníci pomáhají nám i v životních cílech, v kariéře. Někteří chtějí dosáhnout v kariéře úspěchu. Proč ne? Nakonec to je taktéž jedna z důležitých součástí v našem životě. Někteří si zvolí takzvaný božský životní úděl, tomu říkám. Rozhodnou se pomáhat ostatním. Rozhodnou se například pracovat v hospicích. Možná se rozhodnou být zdravotníky. Možná se rozhodnou pomáhat v nějakých organizacích, institucích, kde právě jejich pomoc je potřebná a nevyhnutelná. Případně se rozhodnou jít na misi. Ať je to už to, nebo to, rozhodně každá taková činnost přináší takovému člověku nebo takové duši nové obzory. Já si myslím, že už samotná přítomnost takového člověka v takovém prostředí, kde jeho potřeba je velmi důležitá, nejsou to jenom slova a komunikace, ale rozhodně je to sama přítomnost. Ta už mnohem léčí, nebo mnohé léčí. Jelikož každý z nás má nebo může pomoct, nebo měl by pomáhat jakoukoliv míromilovnou myšlenkou pro ostatní, pro sebe, můžeme
říci nebo můžu říci zodpovědně, že není tak vždycky důležité, anebo není důležité, abychom všichni pomáhali v nějakých zařízeních, ale důležité, že třeba pomáháme pozitivní myšlenkou vůči čemukoliv a čemukoliv a komukoliv. Tím očišťujeme ten prostor a pomáháme k tomu, aby se všechno to negativní, co je kolem nás, anebo co je aspoň vzdálenější, tak aby se pročistilo, aby bylo opět tak, jak to má být. Já si myslím, že každá myšlenka i na člověka, který je nemocný, kterému přejete zdraví, je velmi užitečná. Spousta, jak jsem řekl, zajímavých formulek i modliteb jsou právě proto, abyste někomu pomohli na dálku, když je nemocný. Stačí k tomu málo. Nakonec reiki, které je taktéž velmi známe, myslím si, že o něm mnozí z vás už slyšeli. Dá se právě na dálku velmi dobře pomoct i po zdravotní stránce. Právě od toho to reiki v podstatě je, takže záleží pouze na vás, jakou cestu si zvolíte pomocí jiným, pomocí sobě, pomocí svému okolí v tom, aby všechno bylo opět harmoničtější, anebo aspoň opět takové, abyste mohli se klidu a v pohodě cítit dobře. Myslím si, že taková dobře placená práce je určitě pro každého štěstím. Myslím si taktéž, že dobře placená práce může znamenat pomáhat jiným, ale zároveň to znamená, že dobře placená práce nemusí právě vždycky být tím naším nějakým osudovým, možná božím úkolem, který máme na tomto světě mít. Možná, že právě náš úkol nebo náš úděl nebo naše činnost spočívá v tom, že budeme prostě jenom ke druhým vstřícní, laskaví, nic to nestojí, i když někdy, já vím, není to lehké, obzvláště s někým. Ale možná někdo je tady na telefonu. Pěkný dobrý večer. Haló? Haló? Dobrý večer. Ano, dotaz, prosím. Můžete zadat dotaz, já vás slyším. Můžu mluvit? Ano. Opravili jsme dům. Nechce se mě tam stěhovat. Ano, jaký je váš dotaz? Myslíte si, že se tam někdy přestěhuju? No pokud nechcete, tak já bych vám řekl, ať se tam nestěhujete. Ale zkuste sformulovat tu otázku tak, abych vám pomohl více. No. Dobře. Dobře, podívám se na to, jestli se tam přestěhujete, jestli to bude pro vás hodné nebo nevhodné. Dobře, děkuji za dotaz. Tak, vezmu na pomoc runy se silnou kosmickou energií. No, je to v podobě ještě řešení tady této záležitosti, na kterou se ptáte. Vy se ptáte opravdu, jestli je to pro vás pozitivní. Já si myslím, že nakonec, ač to takhle zatím nevidíte a do toho domu nechcete jít, tak nakonec v jistém směru to oceníte. Vidím tam, že tam dojde ke spojenectví, možná s někým, kdo tam bude bydlet s váma, možná právě kvůli tomu nechcete tam jít. Rozhodně bylo by dobré, kdybyste trošku byla možná otevřenější, možná trošku štědřejší, nebála se toho, s kým tam budete pobývat, nebo nevím, možná, že prostředí vám úplně nevyhovuje. Vaše otázka
Vaše otázka nebyla tak přesná, rozhodně ale v těch kartách je vidět, že nakonec budete spokojená. Nebyl bych úplně proto, abyste se tam nestěhovala. Je to zajímavá odpověď, asi jste ji nechtěla slyšet, ale je tak. Protože máme posledních 10 minut, je před námi, opět linka aspoň je slyšet, že je volná. Pokud se nemůžete dovolat, tak samozřejmě zkuste to třeba jednou, ale rozhodně zkuste zapřemýšlet na nějakým tím dotazem, pokud máte, pokud nemáte, já vám přeji aspoň pohodu u poslouchání a rozhodně v našem tématu budeme pokračovat. Je tady andělský svět, andělské léčení, svět andělů. Rozhodně si myslím, že je to zajímavé téma pro někoho možná neúplně tak známé, pro někoho možná ne úplně nejpříjemnější, protože si myslí, že právě takový svět přece neexistuje. Existuje jenom to, na co si sáhneme. Já si to nemyslím, rozhodně je na vás, co budete poslouchat nebo nebudete poslouchat. Rozhodně pomoc všem divákům, kteří se dovolají, tady určitě je rada, doporučení, jak chcete. Já si myslím, že karty a další pomůcky, které můžu použít, velmi rád použiji. Jelikož máme tady téma, které se týká nejen našeho duchovního života, ale vlastně života, které souvisí i s naší kariérou a práci, tak si myslím, že by bylo dobré, aby jsme ve svém životním úkolu se snažili prostě z toho života přinést to nejlepší, co můžeme pro ostatní, ale i pro sebe. To je velmi důležité připomenout. Na naší zem se totiž rodí takový ti správní andělé nebo pozemští andělé. Nejsou to všichni lidé, jsou to jenom někteří. Právě o tom například budu mluvit možná zítra, možná pozítří, jak čas vyjde, ale rozhodně mezi náma jsou pozemští andělé, kteří přijdou na svět s nějakým úkolem, s úkolem přinášet světlo druhým, možná pomáhat, možná něco osvětlit, rozhodně odstranit nebo pomáhat odstranit negativa, které přispívají možná k našemu neúplně tak dobrému prožívání anebo k životu, který si prostě jednoduše nepřejeme. Rozhodně tito pozemští anděle, o kterých budu mluvit, a taktéž zítra, které rozdělím do několika druhů, tak určitě budou to další informace, které vám můžou otevřít nový prostor, novou cestu k tomu, kam se chcete například právě vy dostat. Jelikož téma pomaloučku se blíží ke konci, já jsem už v podstatě vyčerpal ty zásadní odpovědi, o kterých jsem chtěl mluvit, vaše telefonáty, aspoň jak se dívám, se týkaly hlavně vztahů. Dívám se tak, že tady byly nějaké finanční problémy. Maminka se dokonce ptala na zdraví děťátka, které se právě ještě má narodit. Takže váš dotaz může být jiný, může být z jiného soudku, záleží pouze na vás. Máme pár minut, zkuste popřemýšlet nad nějakou tou otázkou. Rozhodně je tady poslední šance. Já se dívám taktéž do mého diáře a vidím, že v něm v podstatě už nezbývá nic jiného, jenom poslední tečka, a to je říct aspoň k tomuto tématu, říci, že nejen zítra si budeme povídat o tématu anděle a my, ale zároveň můžete někdo zavolat opět, můžete zadat celé datum narození, to znamená den, měsíc, rok, taktéž hodinu a minutu a celé jméno. Pokud takhle zavoláte a zadáte mi tento dotaz, můžete získat takový menší rozbor pro člověka, který pro vás je důležitý. Můžete to být právě vy, může to být někdo jiný. Rozhodně tento rozbor je takovým bonusem pro ty, kteří se dovolají a kteří můžou mít takový
takový malý, malý dáreček právě ode mě, od nás tady, jako bonus k tomu, že se dovolali. Ať je to tak nebo tak, určitě rozhodnutí je na vás. Já si myslím, že těch pár minutek pro posledního volajícího zbývá chvilinku, možná chvilinku, nějaká ta minutka určitě je. Ale protože už, jak slyším z režie, za dvě minuty už zbývá konec, nebo dvě minutky jsou před námi, tak je velmi důležité, abyste teď při televizních obrazovkách zbystřili pozornost a případně, pokud máte nějaký dotaz, ještě stihli zavolat. Téma máme vyčerpané, zítra si budeme povídat opět nejen o andělském tématu, ale pokud někdo ještě zavolá, případně by dal své datum narození a své iniciály, tak, jak říkám, rozbor může být hotový. Jinak, když budete mít chuť a náladu, určitě se zítra podívejte na náš pořad, zapněte si ho, myslím si, že začínáme kolem 2 hodiny, nevím to úplně přesně, díval jsem se do programu ledabile, ale rozhodně je pro vás šance opět pro nějakou tu otázku nebo pro to, co vás trápí. Pokud vám vyhovuje takhle doma pěkně sedět v pohodě u televizních obrazovek a zvolit to číslo, je to rozhodnutí určitě vaše. Já jsem tady od toho, abych plnil nejen vaše dotazy, nebo plnil to, co mám, to znamená, abych tady seděl, abych tady vykládal, věštil, abych tady radil, abych dával doporučení, ale zároveň, abych vás možná někdy pozbudil k tomu, abyste nestráceli naději. Vždyť naděje je to, co v životě všichni tak potřebujeme. A protože s ním souvisí i risk, možná zariskoval nějaký divák. Pěkný dobrý večer, halo. Ano, dobrý večer. Ano. Já bych se chtěla zeptat na přítele, tady Alena. Já jsem si 4 roky a chtěla bych se zeptat na naši budoucnost. Vy byste se chtěla zeptat na budoucnost s vaším přítelem, je to tak? Ano, ano. Ano, řeknete mi datum narození nebo nemusíte, jak chcete? Takže jsme neslyšeli, telefon nějak utnul, takže já se podívám, jestli tento vztah do budoucna. Přinese to, co divačka potřebuje, nebo to, co si přála. No, víte co, já si myslím, milá paní diváčko, že tento přítel, se kterým jste 4 roky, jak vy říkáte, nebo aspoň jste mi dala jako základní informaci, myslím si, že sice vás spojuje něco, co je trvalé, nebo co aspoň vypadá jako trvalé, může tím být společný dům, může tím být společné bydlení, může tím být společné cosi jiného, já to spíše vidím na hmotné úrovni. Přesto vidím, že v kartách tady jsou vidět záležitosti, které se ještě objeví a rozhodně nemusí být příjemné. Nechci být ten soudce, který vám bude říkat, jak to dopadne. Rozhodně byste měla mít naději na něco jiného a vidím tady v životě ještě někoho jiného. Tak buď je to ať tak nebo tak, rozhodně nemějte strach z těchto věcí, o kterých jsem mluvil, ale buďte zase opatrná, obezřetná a dávejte si trošku pozor na to, s kým jste nebo co od tohoto člověka můžete v budoucnu očekávat. Protože už se blížíme úplně ke konci, je tady finále pořadu Zeptej se osudu. Já se budu těšit opět zítra na další setkání s váma. Já vám přeji nejen pěknou klidnou noc, pohodové spaní,